Dámy a pánové, já si dám mýho dalšího dílu na hru Splinter Cell Blacklist. Budeme pokračovat v tom paragvajském putování v tom baráku. Jsme skončili minule. A to jsme vlastně měli použít tam sonár, co jsem vůbec nevěděl jak. Nejky to zase... To zase reaguje ty vole na můj gamepad. A... Tak. Dobré. S tím, že musíme... Jak se používá ten sonar? Sam, I'm looking over these blueprints. Nuri's installed infrared lasers that will set off alarms if you break them. X. F. Ty vole, hoši, tady jsem vlastně minule měl problém. Grim. Panic room was a prefab. Yes. Built with high grade titanium alloy. Should be nice and bright on your goggles. Sam, I'm looking over these blueprints. Nuri's installed infrared lasers that will set off alarms if you break them. Ten si fakt pomoh, ty vole. Dobré, dobré. Ty vole, tak to není prdel. Opatrně, opatrně. To zvládnem, to zvládnem. Dobrý. Tam nahoru se potřebuje dostat. Tak. Hotovo, hotovo, hoši, máme to, máme to. Paráda, paráda. S tím, že tady čekám ještě zradu. Located the panic room. The door looks like it's 8 inches of steel.
Nuri spared no expense. You're better off trying the ceiling. It's thinner. Počkej. Ne. Já se potřebuji dostat tam, do tady téhle room. Asi tu dma. A tu dma taky ne, tyvo, tak jak se mám, jako mám dostat? Panic room. Hoši, jak se tam jako dostat? Ty vole. Same. A možná tady po těchto schodech. 100%. Tady by to mohlo jít. A, mám to, mám to. Výborně, výborně. O. A tady je ten týpek, který jako očividně nás vidí. Jako, ty vole, proč musí vás vždycky vidět? A dobré, je v klidu, je v klidu, je v klidu. Nebude po nás chvíli nic. The Iranis didn't send you. There's a round want with you. Perhaps we should address our more immediate problem. Sam, truck's outside. It's a hit squad. They're kicking in the doors. My money's on Cud's force. If you can arrange my safe exit, I promise I can reward you. Every man has his price. I want information. Majid Sadiq. Sadiq. Regrettably, even if I pěkně nám to tady hekneš. My business depends on this rule. Every rule has its exception. I'll give you Sadiq. Good thinking. Follow me. I built an underground escape tunnel. Ježiš, to bude zase nějaká přeskalka. To je Nouri. Extract Nouri. Já nemám weapons! Hej kokot. Hej kokot. Já jsem chtěl, aby si vzal tu kurevskou zbraň. Follow me. I built an underground escape tunnel below the mansion. It leads to my private dock. Tam vás. Stay right here until you do. Be ready to move. Nuri's down, Sam. It's over. Tak když ho nekokot. Drž piču. Nemám žádné zbraně. Jako... Stangan. Tak Stangan by měl jako zabrat. Ty vole! Já musím trošku takticky. Oni jdou tu dva, takže já udělám toto. A já se jdu.
here. Stay calm. O, pojďte hoši. A jenom vůbec žádné zbraně, ty vole, jak mám s tímhle jako fungovat? Dívejte se, co já mám. Stungun, jeden stungun. O! Ne, vole, já nemám zbraně, já potřebuji zbraně. Také nemám zbraně, já nemůžu tady dělat pičovinky. Potřebuji zbraň. Takže tady, hoši, nejdříve první akce. A pojď. Ale zbraň. Stay calm. A pojďte si pro kůlku, hoši. Já vím, že to chcete. Ale on je tak kurevsky pomalej ten sem. Jdeš piču už. Tak jednou. Proč mají tak málo nábojů? Tam si můžu dobít náboj. Cože? Potřebuji dobít náboje. Nahned. Já se nedobiju. To je spíčená, vole, mise. Spíčený je tady ten sám, vole. Matěj, počkej, ale stůj! To je debil. Ne! Já jsem chtěl... tu zbraň. Dobrý. To je debil. Není nic proti Samovi, ale dneska mi jaksi jako teďka mi jako jaksi přestal poslouchat. Ale musím využít ten execute. Musím být teď hodně hodit. Mluvíš? Saving, výborně, výborně. To jsem potřeboval. Je to těžká hra. Co mluvíš? Můžu taky třeba držet. Ale, chlapáci.
A ah, hezka se bude hrát líp, ty vole. Když budu mít u sebe náboje. It's a simple arrangement. He gives me cash and I send him soldiers. Yeah, what are the soldiers for? For none of my business. No, ben, nezdržuj. Další saving, ty vole. To jsou, ty vole, čekám půl hodiny na jeden saving a naraz jich tu mám, vole, během jedné minuty dva. Co to je? Co to je, Ubisoft? Neserte mě. Takhle tak budeme jako držet, jo. Ale musíme to zkusit potichu. Počkáme, až nám proběhne ten typek, který je tady. A nebo prostě ani využijem. Proč na něho nevyužiju execute? Já jsem úplně debil. Vždyť stačí udělat. Tam tu věc a bude klid. Ale já to musím zkusit tady. Tak to je paráda, F40 kills. Super. A teď už bohužel tady tohle nemám. Takže budu muset to už zvládnout. No a půjdeš. Půjdeš tady nahoru. Půjdeš tu dma. Já ti obejdu. To dá i potichu, tak já to zkusím potichu. Jsem si zapl nechtěně ten. Já jdu přímo naproti němu. Ten poslední mě zabije! Je to to kurva možné už. Není, vole, možné. Drž piču. Kdyby jsem tě nemusel držet, jako nemusím tě držet, ale radši tě budu držet. Tak. He, to mě baví, pojen, tak klikne se tralo a typek, vole, lehne. To, tak to má být, hoši. Takhle si představuju superovou hru. Z nábojů. Typek tuší, ale ty vej se, teď mi tady úplně naběhne do pasti. Dobré, v pohodě, v pohodě. Tam si dobijem zase ty náboje. Doufám teda. Tady budou ještě typci, já to počekám. Tady budou ještě typci, to je úplně dělané, vole, na typky. Survive. Dobrý. Kdo tu ještě je? Tak jste kokoti.
Já myslím, že se dá to má takhle. Haha. Dobrý. Jdem do piče. Tak tohle bylo super, tohle bylo boží. In retrospect, a poor one. I want names. Here. Here. This file contains the names and passport numbers of all the operatives I sent Sadiq. Grim, I'm sending you a file from Nuri's phone. Verify it for me. Copy. I don't have time. You expect me just to trust you? Sam, you've got to move. They're almost on top of us. Yeah, sure sounds like it, doesn't it? Nuri's file checks out. Get out of there. Tak jedem. Pojď, jeď do piče. Normálně. Tady je mise hotová. Máme to tam hoši. 2100. Skipnem, volec. Nebudu čekat půl hodiny. Oooo, zase mám nějaké keše, tak aspoň něco koupíme, ne? How useful is the intel from Nuri? We're having a look at the passport numbers now. With any luck, we should get a trace on Sadiq's people soon. Hey, how come you let him go, but I'm stuck in here with you idiots? Because you're useful in here, he's useful out there. DC suspects Iran may have a hand in the blacklist. Nuri could be one of their operatives, and you just left him on the ground. It's called turning an asset. It's a mistake. The situation with Iran is too volatile. It sounds like you've been chatting with the president. The next time you two talk, be sure to mention this. Charlie? A tracker. I got an idea from your email trace and installed a virus on Nuri's phone. We got GPS, voice, data, and there's a good chance he'll infect his computer before he swaps phones. We're gonna get way more out of Nuri this way than if we had him locked up with Coben. I disagree. You don't care. I got it. I'll shut up. Look, all you're getting out of Washington is maybes. I'm getting us intel. You're gambling with a war. Sadiq already started a war. It's up to us to find a way to end it. Keep working on those passports. We need a lead and we need it now. Okay. A máme tady nové mise, což nebo tady máme abandoned mail. UK London. Jdeme na to, jdeme na to. Here's that update on Vic Cost you asked for. Thanks. You know, we wouldn't have to jump through all these government hoops to trace Sadiq if you would just let me hack into MI5. Then we have an international incident and you rot in Belmarsh prison the rest of your life. Not if I don't get caught. Someone gonna fill me in? We've been chasing those passport numbers you obtained from Nuri. Network analysis, travel heat maps, financial transfers. Bag-biting analytics. Just tell me what you dug up. Nothing. Proof positive that I shouldn't be wasting my time cludging through data mining routines. Holy shit. Hey, holy is there my dobré. Still hate analytics? Nice work, Grim. Are all these people connected to Sadiq? And each other. It's a sleeper cell. Was. They've been activated. So how do we play it? Jdeme na to, launch mission. We only have one choice. Yeah, tap MI5, see what they know. Let it go, Charlie. We can't risk it. Sadiq is ex-UK intelligence. He may still have friends on the inside. We sound an alarm and he'll run before we get close. Looks like they're holed up in an abandoned mill. It's right on the water. Multiple points for sniper cover. I'll pull a plan together. Charlie, back her up. Briggs. Right here. We got a mission. I want you on Overwatch. On my way. Jdeme na to, jdeme na to. Nějaké to vylepšeníčko, prosím. Máme, to jsou zbytečnosti. Pistole. Vezmu si tohle. UMP FAMAS. Hoši FAMAS. Ale nevím, FAMAS asi pasuju. Jako přemýšlím dost, protože síla,
Kontrola už je taká horší. To víme. Shotgun, ten nechci. A hele, hele, si koupím asi tu sniperku, ty vole. Sniperka v takýhle hrách hoší. To je největší klenot. Si zapamatujte. Obsuit, počkej, torso. Musím, jo, něco na weapon handling, sharpshooter, pants, Kevlar, wave to nic, lights, boots. Tak jo, zkusíme toto. Ale víc peněz nemáme, takže... Jdeme na to. Tak aspoň budeme zase trošku víc stealth typci. Ale jako já si myslím, že bych tyhle ty věci měl rychle, kdyby dělal ty vedlejší mise, ale říkám, nějak si mě tím ani nechce, chci tu dělat hlavně ten příběh. Jsme tady, Londýn, Anglie. Oho, ty vole. Ty vole. Aha, tak to Briggs. Já myslím, že jsem to udělal já, to udělal Briggs. Sorry. Hele, pes. Pesa. To se mi moc zalíbí. The operatives who used Nuri's stolen passports are holed up inside. This is Sniper One. We're all clear. Sam, I'm seeing plenty of ground floor activity. Dobré. To by se měli. A teď bychom chtěli dostat nahoru, takže tady. Hele, jsme. Šku by to jako chtěl urychlit. Grim, I'm headed up the factory wall. Briggs, you got my six? Cop, reach position Bravo. Oh, ty bude sniperovat. Aspoň se snáš. Jeden kill si už dal dobře, jo. Jeden kill nedělá frajera, jo. Už zapamatuju. Dobře. Tím tady úplně jako po másle. Tak to má být. On jede pode mnou. Cože? Ale zatím to je úplně druhá mise. Až mě to mě překvapuje. Hohohoho, to jsi nečekal, frajere. To si myslím, že nikdo z ní nečekal. Upřímně nikdo. Everyone
Tady ještě něco vidím. Je tak jako dobře, ne? Jedu dobře, ale no jasně šachtou, ty vole, chudma taky. Saving. Dámy a pánové, tady to ukončím. Pokud se vám tento další díl na hru Splinter Cell Blacklist líbil, dejte like, pokud ne, dejte dislike, ale pokud ho dáte, napište důvod, proč to dali, no a my se uvidíme u dalšího dílu, a tím teda čus.